Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer z naší kampaně za zelenokošce. My budeme ze začátku pojmenovávat, protože toho je dost. Máme tady... Koho tady máme? Zhoubu říše pro orčí válečníky. Že bychom je dali sem? Ne, ty blaho, tady je plno, vy jste to všechno pojmenovali tady ke Godrikovi, tak to dáme ke Godrikovi. A tihle nejsou pojmenovaní, takže, jo, jasně, dobře, tak. A je to Zhouba říše. Zhouba houba. Další máme Legie nesmrtelných, ta byla výslovně pro Godrika, takže to jsme tady dobře. Tady u Godrika není nikdo pojmenovaný, kromě nějaký jízdy, takže tak. Takže to je Legie nesmrtelných. Snad budou nesmrtelní, uvidíme. Pod vyvelením asi ne. Jízda u Godrika a rychlý hrdlo řezové. Takže to ti dáme asi tyhle, ty jsou ještě tak v celku. Rychlý, jak jsi to tam napsal, rychlý takhle. Řezové, tak. A pro orčí borce, hele, ale já mám takový pocit, že borce už... Počkej, ne, on se jenom tak protahuje, dobře, já myslím, že jsem ho někam poslal, milem. Orčí borce já teďka aktuálně mám, ale jsou všichni pojmenovaní. Jo, no, tak to máš bohužel máš Smolíka, ale vzhledem k tomu, že Godrik toho má tak hodně volného, tak ti dáme něco u Godrika, normální orky. Snad ti to nebude vadit. Seš v dobré společnosti, takže to je, myslím, že v pohodě. Bys musel čekat dlouho, protože armádu mám velkou, teď nic verbovat rozhodně nebudu. Takže zase zbytečně, abys čekal, protože pak na to hlavně já zapomenu. A noční goblinní střelci, zkáza noci. To jsem tady někde viděl. Nehejbej se, Arogu. Ty jsou tady. Zkáza noci. Výborně, to bychom měli, pánové. Vás si škrtám, všichni jste pojmenovaní. A můžete si zase zažádat o někoho dalšího. Teda pokud už toho máte hodně, tak ne, ale je tady pár ještě volných, tak až vám zase umřou, tak uvidíte. No, co teď? Teď si dáme deli. Teď si deli nedáme, teď budeme asi pokračovat odkliknutím kola, protože tady víceméně nemůžu nic dělat. Vzhledem tomu, že jsme to opět ukončili před koncem kola. Grimgor se zotavuje. Kruga. Koho jsem poslal sem, ale to už asi dobil. Zdá se mi. Můžu ho poslat? Nebudeme ho posílat sem. Tak, odklikneme kolo. Dračák má moc schopnosti. Co ti dáme, dračáku? Co ti dáme? Ty bys taky potřeboval nějaký ty příjmy, co? Splenění sídel, takhle. A nebo podpořit tyhle z ty jednotky. Podpoříme jednotky. V provinci, no to... To neřeším teďka v provinci, Zuvbar. Provincie Zuvbar je ztracena, bohužel, pod nadvládou upířích hrabat. Kteří tam ztrácejí nějaký sídla? Zdá se mi to, nebo ztratili sídla? Nebo že bych já poslal už ten pokřivený měsíc někam? Ježíš, kdo se zase zbouřil? Jo, tady se zbouřil, jasně. Bláhová ješitnost, říkají, že... Náklady na verbování, to teďka dělat nebudu, takže uvidíme, kdo je tady bláhovec. Tohle to je poměrně nebezpečné a bude si s tím muset poradit asi Grimgor. Jo. Jenže Grimgor potřebuje ještě chvilku zůstat v tom, takže tam ho chvilku necháme ještě, aby si doplnil ty své stavy. Tady se vydal na cestu místní mešpán parazitů.
Kde je ten druhej? Tady byl ještě jeden parchan. My teďka můžeme zaútočit na tohle sídlo. Já jsem chtěl chvilku dělat nájezdy, no ale tak evidentně asi ne. Evidentně prej asi ne. A nebo jo, hele, nebo jo. Protože my tam zaútočíme pouze tím, pouze zelenáčem, protože má katapult, mrtě pěchoty a Godrikem. Těma tam zaútočíme. A... Já už mám označenýho. A Aroga ten není moc zrovna na dobývání uspůsoben, takže ho pošleme tady a bude dělat nájezd. Na to. Dobře, tak. Můžeš se přesunout semhle. Počkej, cože? Godriku? Oni se... Ne, oni se tam nevlezou normálně. Oni se tam... Vlezou se tam? Proč se může zaútočit? Postavení má dobrý. Nemá dobrý postavení, on má pochodový postavení. Do prkýka, proč má pochodový postavení? A to je tak, když já to nechávám na tak dlouho to nahrávání. Ach jo, ach jo, ach jo, ach jo, ach jo, ach jo. Tak. A ty teda přejdi sem. A budeme trošku, máme? On to nemůže přepnout, když byl v pochodovém postavení. A ty nemůžeš přepnout, protože nemáš 50%. To je to nahrávání. Po týdnu. Vždycky, já se tak vždycky těším, až zase nahrávám ty bestie, protože upřímně mi sedly teda o dost víc než ty zelenokošci. Tohle se vyřeší tady. Tady to nějak dáme dokupy. Tyhle ty jdou, ty bláho, jestli jdou tam. Jak je možná měl někde... Oni se možná budou bát, že zautočím na ně, tak se vrátí. Jo, uvidíme. Jasně. Stavit nic nebudeme, protože nemáme za co. To je jednoduchý. Namas, to je namas? Namas jde zpátky? Asi jde namas zpátky. Počkej, na tebe jsem úplně zapomněl, sakra. Na tebe jsem úplně zapomněl. Ne, on točí na namase. Oh. Útočí na nás hrabata. Útočí na nás hrabata. Karak Dromar. Ještě co má za armádu. 12-kovej čaroděj. Ty kráso, tak toho bych, toho neporazím ani v životě. Jo, protože mám pocit, že když ho porazíte, tak se rozpadnou všichni. Nebo většina, nebo někteří. Ale rozkládá se. Aha. To mají všichni. Rozpadá se. No. Ale toho nemůžu zabít. Mám sice troly, mám sice orčí jezdci, a to jsou jenom orčí jezdci, to nejsou ani borci. Mám 4 regimenty borců. Hele, vybojujem si to. Vybojujem si to jenom z důvodu toho, že jsem proti hrabatům ještě nebojoval. A protože bráníme, tak by to nemuselo být zas tak marný. Uvidíme, vyzkoušíme. Ten čaroděj to rozhodne, to je jasné. Kdyby to byly jenom takhle armády proti sobě, tak si myslím, že to je daleko víc vyrovnaný. Ale vzhledem k tomu, že tam je ten čaroděj, tak to je poměrně jasná bitva. Utrpej ztráty, teda snad. Já jsem vlastně ještě ani nebránil, mám takový pocit. Si tak snažím vzpomenout. Myslím si, že jsem ještě nebránil.
Nebo aspoň ne takhle jakoby s hradbama. Tak jak si to pan rozestavil, pan upír? Hlavní síla jde tedy tudy. Co to je tohlensto? To jsou beranidla. Ty krásu, ten masakr. Co vy jste zač? Co vy jste zač? Hrobní stráž. To byla ta elitní jednotka, co on tam měl, že jo? To je, tak ono to jde buď to pod mapu, anebo nad úplně takhle vysoko. Co to je? Aha, ono to dělá, jo, ono to dělá tohle, ono to má nějaký velký ten box kolem sebe. A ta kamera kolem toho akorát, dobrý. Tohle jsou zombíci, ty jsou prej k ničemu víceméně. No tak samozřejmě k ničemu jsou, ale nejsou to úplně zrovna jednotky, na kterých bych si chtěl člověk postavit armádu. Kopínici se štítama. Máme 4 střelecké jednotky, z toho 2 gobliny, což je taky katastrofa. Páteř tvoří teda kostlivci s kopím a zombíci. Zombíci jsou normální šermíři. 6100, ty krása, mají života docela dost, ale... Ale co obrana? 30? 25? Mi neříkej, že tahle ta lůza má větší obranu než beastmeni. Beastmeni mají 15, myslím, že, nebo 0 dokonce někteří. Kde mají toho čaroděje? Čaroděj, dobroděj, kde je čaroděj, dobroděj? Tamhle vzadu. Až tamhle vzadu, jak vypadáš, ty parchante. Ty kráso, to je hnusák. To je dobře udělaný. To se mi líbí, to se mi líbí. Co se mi ovšem nelíbí, je... Že otázka je, jestli se soustředit na obranu, protože samozřejmě oni proniknou do těch našich, za ty naše zdi. Tady máme 4 regimenty pěchoty proti 6 regimentům. Dobře. Trošku přesuneme asi. Pánové, vy byste mohli jít sem, ať ta věž, ať je obsazená. Tak, střelecké jednotky. Tady jste takový jako k ničemu, tak možná semhle. Proč tady není nikdo? Protože už nikoho nemáme. Proto, počkej. Tady jsou... Jo, problém ovšem je, že tenhle ten regiment dáme pryč a dáme sem střelce. Kde mám ty druhý? Proč jsou tady? Proč jsou úplně vzadu? Jo, ale ty střelce dáme spíš nahoru. Ale tam nedáme gobliny, ale tam dáme orky. Vás dáme sem, protože tady budou samozřejmě útočit. To znělo jak beastman. Tady dáme druhou pěchotu, protože tam pojedou ty věže. A i když věže jsou tady někde. Sakra. Tady taky ale věž. Takhle. Druzí střelci by mohli jít semhle. Když dva střelecké regimenty vedle sebe, to je blbý. Tam by to chtělo 3 vlastně, tam by to chtělo proložit nějakou pěchotou. Kde my máme pěchotu? Tady máme pěchotu. No, tam by to budou ty střelci úplně k ničemu. A tady dorazí plný val těch jednotek. No. Máme samozřejmě málo regimentů, to je na prd. Jasně. To jsou všichni. No a jízda... No tady máme... Já tam nechci stavět toho vůdce, toho skunka, protože... Jakmile ho zabijou a jakož ty regimenty na tom zabijou, tak to bude špatný.
Trolové? Můžete jít na hradby trolové? Nemůžete samozřejmě jít na hradby. Vy se budete hodit tady, vzhledem k tomu, že tady mají beranidla. Ty beranidla to zničej a projde samozřejmě pěchota, která tam je. Tu se pokusí zastavit tady regiment Skunka, následován. Možná ho natočíme z boku, aby tihle šli. Ale ne. Těle z boku, zautočej tudyma a ty to prorazej středem. Tady je ta jízda víceméně k ničemu, což je blbé. Takže ji přesuneme sem. Věže jsou tak nějak obsazený. To bylo teda plánování a za chvilku to prohrajeme. No proto, už jsem se lekl, že to není obsazený. Všechny věže jsou obsazený, suprově. Můžu je ovládat. Palte na tyhle. Počkej. Ty věže stejně nezničíme. 17, a možná je zničíme. Nezničíme. Pal to? Ne? Tak pal na to. No se dostřelíš ty. Tak. 44, ale to je dobrý. Jak to, že tenhle udělal jenom 12% a tenhle už udělal 44% zničení. To je masakr. Těmhle v podstatě nic neděláme. Jo, to je úplně k ničemu proti té pěchotě. Možná na tyhle. Na tu hrobní stráž možná. A nebo možná... To je takový zraněný. Tam je nějaká zraněná jednotka u toho beranidla. Jo, oni to vedou tahle jednotka. Jo, to je součástí, jasně. To by teoreticky mají, tak oni jsou víc sešikovaný, takže teoreticky by jim to mohlo ublížit víc, ale evidentně ne. Evidentně se trefí jenom do oblíhací věže, protože to je velký jako prase. A 30? 0? 42? Jo, pánové, ale vy jste úplně pitomně nasměrovaný totiž. Palte. Počkej, kopíníci, no to je na prd. Jsou všechno kopíníci. Palte na tyhle, protože ty nemají kopí. By teoreticky mohlo mít nějaký úspěch. Střelci, vy se pak budete muset docela rychle stáhnout. 60%, 42%. Tam člověk nezničí ty věže oblíhací jenom pomocí jedné věže. To bych musel soustředit palbu více věží na tu jednu zeď. Jo, tady je ovšem problém, že tady dostaneme na budku od těch dvou. Vy, pánové, se budete muset okamžitě stáhnout. A budeme se muset opevnit. Jo, ale... Oši, zapomněl jsem vám říct rychle! Tahle jednotka dostane na budku. Oni tam dávají žebříky, no tak vy tady můžete zůstat. Dobře, co se děje tady? Tady se to mlátí, tady bychom mohli chvíli vydržet. Jo, přesuneme je. Nebo je nepřesuneme, tady budeme bojovat. Zůstaňte tady, pánové. Tak, nemůžeme to opustit.
zkuste pálit na ně, nestůjte tam jak joudové, palte, ne, radši nepalte, protože bychom o ně přišli. Tak, střelci se nám tady přesouvají. Zkuste sem, tady budete na hradbě aspoň. Výborně. Co tihle? Zkuste na ně zautočit. Nebo oni styčují, že... Jo, ne, tak neutočte, zůstaňte tady. Utočte na tyhle parchanty. Dobře. Borci se zatím docela držejí tady přesile ze dvou stran. Tady už to začíná líst na hradby, což je nemilé, takže si je podejte, pánové. Tady se držejí borci proti dvou regimentům. Střelci tady ve středu dostávají na budku, což znamená, že musíme přesunout semhle a rychle. A tady se to rozpadne. Tady opravdu ten střední regiment chybí. Takže to je blbé. Možná bychom tam mohli poslat právě tyhle ty. To jsou normální válečníci. No ty už zdrhají. Kolik ještě nám zbývá z brány? Už nám nezbývá nic z brány. To je špatný. Přesuňte se rychle. Útočej hrobní stráž. Skunku! Proč jdu tak pomalu? Do boje! Proč nemůžu zautočit na tyhle zombie? Oni jsou částečně na střeše. Teda na střeše, na hradbách, to není fér. Zautočte na ně. Valte na ně. Troly si necháme hezky do... Oh shit. Kouzla. Palte na tuhle jednotku. Shit. Kde mají toho vůdce? Tamhle mají vůdce. Fuck. Ustupte. Jízda ustoupí. Trollový útok! Jízda, ústup. Autok! Musíme si poradit s tím vůdcem. Kolik má života? 2500, to můžeme zvládnout. Jak vypadá levý křídlo? Borci se drží. Tihle válečníci vůbec nepostoupili. Postupte na hradby! Tady máme druhou jízdu. Druhá jízda zůstává v záloze. Sakra, možná je budu muset posunout. Tady se to rozpadá, ten střed se rozpadá hrozně. Ustupte a palte. Jízda. Přesune se jízda, zautočte na ten regiment, ať se nedostanou ke střelcům. Ne, palte na ně. Nice. Ten čaroděj vůbec ne... Jízda pryč, nechte troly, ať si s tím oporoděj. Střelci, potřebujeme nový cíle. Tady, ne, přestaňte útočit na tamhle ten. Vůdce se musí stáhnout. Ať to neschytá. Shit, to bylo nějaký kouzlo. Vy přestaňte pálit do toho chumlu, protože akorát dostáváme na kokos. Ne, tam nemůžeme bojovat, protože oni mají kopí. Nemůžeme bojovat. Zničte je už. Zničte. Tak, kde máme jednotky? Sakra, tyhle postupujou. To není dobrý. Skunku, ústup. Tady máme celý regiment. Fuck. Oni tomu skoro vůbec neublížili. Trollové ústup. Střelci, palte na něj.
Trolové, zautočte sem. Ši, tady celý regiment, ten bude... To musíme použít. Ne, vy ne, vy, sakra. On se léčí! On se léčí! Aj, dobrý. Kde máme našeho vůdce? Tady, vy se musíte držet zpátky. Ježiš, naše zbytek naší jízdy tady. Střelci tady. A oni nám to zabírají tady. Shit. Palte na ně. Máte ještě nějaký vyčerpaní. Zasáhli něco, nezasáhli nic. Ustupte. Tady střelci jsou sami. Co je tady? Kde je ten druhý regiment, co jsem sem poslal? Tady je. Zautočte na ně. Co je tohle? Proč nás pronásleduje 5 zombíků? Wow, ten střelecký regiment úplně zmizel. Ej kráso. Ne, vy se přesuňte, nemůžeme tam takhle posílat jednotky, musíme se zhromáždit, všichni zbylí přeživší, zhromážděte se. Sorry pánové, vy jste to už... Vy už nemáte šanci. Drželi jste se krásně. Oh shit, nás utučí tady. Tři trolové mi zůstaly. A tady nám dojdou dozad, to je na prd. Ne, musíte pryč, musíte z hradby. Tak a... Palte na ně. A tenhle ten zbytek tam dojde. Aha. Útok. Poslední zbytky našich sil, tady máme ještě regiment, který... Ježíš, co je tohle tady? Proč jste tamhle? Proč? Pojďte. Ten nás stejně zabije, ten na tom to nejhorší. Že i kdybychom to tady porazili a ubránili, ten střed, tak nás zabije. Já se vsadím, že ani s celou tou armádou, co jsem měl, bych ho nedokázal zabít, jenom toho samotného hrdinu. Protože ani celý plný regiment jezdců, celý regiment trolů ho nedokázal zranit. Mě tady ničí. No, ty už tady zemřeli. Tady umíraj. Sem, pánové. Trolové, zdrhaj. Shit. No, ty ho tady zaměstnávají teda spíš. Zautočte. Spamatuj se, běž zpátky. No, hua, dělej, 77, 76. Střelci, palte. Oni musí vždycky, když ztratěj naprostou většinu bojovníků, ty upíří hrabata, nebo tyhle z jejich jednotky, tak oni dostanou asi nějaký jako brutální buff. Oni totiž neustupujou, že jo? Oni neustupujou. A je, už na nás útočí. Tenhle regiment, ty bláho. Poslední zbytky trolů. Ty zdrhli už.
A ne. Zapnul to režim zblízka. A ne. Kdybych ho nějakým... oni museli přijít teďka, ach jo. Ani zautočte. To nemá cenu. Tady vyhrajem. Statečná porážka. Bránili jsme se teda udatně. Dostal jsem nějaký achievement, co to bylo, krvežíznivý. Zabij s jednou jednotkou 200 soupeřů v bitvě, ty krása. Tak to je masakr. Kdo to byl? 239 orčí borci. 299. Tak teď mě mrzí, že jsme od ně přišli o všechny tyhle ty jednotky. Ale koukněte na to, koukněte na to. A oni totiž bojují až do posledního muže, že jo? Oni nezdrhají. Oni v podstatě zdrhají jenom v případě, že umře ten vůdce, ale to nezdrhají, to se rozpadnou. Ty kráso, koukněte na ty ztráty. Jím zbylo necelých 300. 276. To tady počítal, oni to tady napsali. Tak hlavně, že to hraje už 30 hodin, že jo, tu hru. A ty kráso. Tak to bylo hodně dobrý. To bylo hodně dobrý. Těžký ztráty. Na straně upíří hrabat. Ach jo. Pokřivený měsíc. Já jsem ho to pocit někam posílal, ne? Co pak chcete, tesáci? Alfa Ork, jo? Ty jsi goblin, ty Alfa Orku. Mírová smlouva. A teď, že jo? Když jsme před branama vašeho posledního města, vaší poslední osady. Nazdar. S bohem. Fuck. No, to nemá cenu. Jsme o to přišli. Obsadil to, nebo jen to jen zničil? On to zničil. Wow. Ne? Ne, ne, obsadil. Vyplenil asi. Sakra. 3500 získal, no ty bláho. A ten získal 2000. A už jsme zase v mínusu. to je hrozný. To je hrozný. Co mi tady s touhle armádou? Argoga drtí čelebek. Jo, počkej, já tady mám borce, teď já jsem ti kecal. Já jsem ti kecal, sorry. No, tak to už neřeším. To už jsem ti to pojmenoval, tak to... jsem na něj úplně zapomněl. Ale... já ho budu potřebovat sem, protože tahle armáda, než tam dojde Grimgor a spol, tak nabide. Podzimní průchod. Grimgore, ty když dáš podzemní průchod, tak... no, ty tam nedojdeš. Prostě nemůže jít skrz takhle. Ale ty dojdeš sem, že? Máme pochodový postavení. Grimgor je doplněn, nebo respektive doplní pochodový postavení. Tady si poradíme s těmahle. Tady děláme nájezdy. A tady máme žádný postavení, takže konečně můžeme zaútočit. Jenže mezi tím Parchant zase. Ach jo, kolik tady máš? 2 borce, 3 válečníky, 3 střelce. Počkejte, kolik to bylo regimentů? 8 regimentů. To je 20 regimentů. My máme docela dost regimentů. Máme hodně regimentů. Takže to bychom měli porazit. No. Problém je, že budeme oblíhat a to má zdi, ne? Má to zdi. No nevadí. Jdeme oblíhat. Máme hodně pěchoty, což je super. Ta pěchota to tam hezky rozčísne. Co ty máš za jednotky? Tady máš nějakou jízdu, to mě netrápí, protože jízdy máme až. A tady máš... tohle mě trápí trošku. Tohle mě netrápí vůbec. To bychom měli vyhrát.
Počkej, beranidlo, představím tři beranidla. Tak. Že by takhle, šest kol. Šest věží a jedno beranidlo. A uvidíme, možná se obejdem bez toho beranidla. Dobře. Ty mezi tím asi můžeš... Nájezd? Ha. Já když teda oblehám sídlo, tak nemám žádný příjem z nájezdu, to je zajímavé. Jak tak zjišťuju. OK. Nový poznatek. Já nájezd, Parchan, tam se s ním postaráme. Dobrý, máme tady pět armád slušných, se kterými se dá něco dělat. Tohle zemře. Minus 356, to je blbé. To je hodně blbé. To je sakra, to je hodně blbé. To máme jenom dvě kola. To mě docela ale krká. To mě docela krká, no to budu muset vymyslet příště. To teďka nevymyslím. Tak jo, já vám moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Zehry Total War Warhammer. No a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.